Rikolko, mám ti to zdrží, nebo si to zdržíš na vrchu? Co? Rýžu tam má ze šťávu. Klasu si to tam tady. Co? Tady si to vezmu. Musím najít bordel, já peču cukroví a teď mám všecko možný. Kdy tady filmuješ. Teda tady má šmara, tady to vypadá, nefilmuji, tady je bordel, já jsem... Teď vás musím natočit do školy. Cože? Teď vás musím natočit do školy. Jsi ty normální? Tak ho ono nevrázní. Můžu si natočit díru bez prše? Co? Můžu si natočit díru bez prše? Dají ho, no jsi normální. Ona se ti chce vyfotit nahýho. Kdo? Nikolka. Tete? Tete! Kde? To by měli tam horký zážitek na celý život. Ty poslouchej, Nikolko, a tak co půjčíš, žádné nic? Ne, žádnej. Ty nemáš žádnýho kluka? Ne, nemám. Jedu, ty jsi už teda pravdě. Ty ti potěl, že se ptám. No, trapná, ty jsi trapný. No je. Tam ho vyfoť nahýho a máš pokoj. A co to je? Máčka za rýžovo. Aha. Já jsem byl na vojně. A přijel jsem dom na dovolenku. 58. Pak byla v Podolí pouť a tam jsme šli večer na zábavu a tam byla taková pěkná děvčica, pěkný nohy měla, taková šikovná, červených šatech. No tak říkám sakra, tak jsem šel po ní parka tancovat a půjčil jsem si od kamaráda motorku a zavezl jsem mu dom a tady jsme randili v severových dveřích. U souseda, no a ještě můžu přijít, já jsem měl na dovolenku zpátky druhý den. A tak jsem přišel, byl tam v civilu, jsem tam byl, tak vám nevěděl, že jsou vojáka, ne? No a tak jsme se poznali, no. Já to vím, že to pere jedno tolik, jak no, to právalo. To je, no, tak určitě, no. Určitě. On řekl, že to má prav 25 a 20 minut. Já mám takový, mě to pere jenom 15-20 minut, jo. A já tak peru všecko, i ponožky a všecko, já tak neperu jenom něco. No a mám, ty když pereš, to... ty pereš 3 hodiny. No. To by 3 hodiny, začala sumívat to v okno, tam se pověsila záclon. Ne, já moc dobře vím, jak to dlouho pere. Lidu. Ty přestaň! Lidu, no. Ty žhoubí, se staráš žhoubí tady o to, co tady. Jo, já to pozoruju, já to... Ten děda byl na vojně, tak jsme si psali. Jezdil za mnou z vojny, když přijel vždycky za mnou doma, tak jsme spolu chodili. No pak přišel z vojny. Tak jsme spolu chodili dál, no a pak jsme se v dubnu brali. Tady to bylo všecko vyklizené, bylo tady kaliárem, měli 50 lidí. U nás doma. U nás doma tady. Mě to přeběra, zlikviduj to. Tady toto, vem a vyhoj to. Tady to červený. Co? To květina. To je fialová. Že se mi to líbí, tak mamka chce, aby to vyhodil, jo? Tady to je ty listy. Jo? Tak to tady ne. Na potvoru, jo, tak já bych to vyhodil. Mně to prdel, to chytno vyhodím taky, to je to žádná truc. No to nebylo dřív, že mi napřed 5 děcek a pak se brali. Teď jako, to bylo dřív, každý jsem musel vzít, oženit, vdat se a potom měli děcka. Tak, no tak 18 a něco, no, tak mě 22, já jsem o 4 roky starší, no tak nebylo, no tak... 18 pryč, no. Ve 20 se jí narodil, Luboš se nám narodil, ve 20 letech, jí bylo 20. To bylo 3. listopadu se jí narodil Luboš, no. Lubošovi bylo 12 roku a vaše mamka se narodila. No ještě to jako dneska, no, už je to tak dlouho, no. Tak to máš na tým světě. Ježišmarja, chodí po paní prase, nebo co? To já strkat ruky nebudu, já jsem si měla trochu studené. Ty tam dalí. Nedám do vřelé vody, pak dělám do minus jedného, ne? A...
Lido, tak ať umývá tam v ložnici, aby se nám byla zásob. Ložnici prva, no já mám zásob, já vím. Na, to už máš teda opravdu. Řekni mi, že to je želí. No tak. Ty potřebujete asistenta, ne? Vřelí to je. Ježišmana. Ona baří všechny tak dobrý jídla, že já teď si nebudu vzpomínat, ale knedlo zde vepře na prvním místě, to mám nejrač, no. Řízek, potom guláš a všechno možný, no. Teď máš tady ty masa všelijaký, co ona dělá s bramborama, no. Je to špagety, všechny teď jídla, ale na prvním místě knedlo zde vepře. Ona je kuchařka dobrá, je. Tak dlouho bydlíš ta Zatárka. Je to prošlý nebo co? No to, to prošlo v červenci, v červnu. To vyhoď. No, 17. června, mami, to jíš? To je příští rok, ne? Ne, 2017, to je první rok, ne? Zkoštěle, vrch, tady mám majonézu. Já nemám tatarku nahoře, mi to tak napadlo jenom, tak nic. Já mám tuto. Mami, to je půl roku prošlý, jak to můžeš jíst? Já mám majonézu. Tak nic, to je jedno. No ne, že to jíš jako. Já to nevím, já tak už tady máš bůh. Tak říkám, máš tam starý věci, vyhoď to do jednička, praská ve švech. Ty to máš úplně problý, ty. Tak to podívej se, jak tady toto je. No tak ty to tady prošli dva roky. To to vypadá, ale ti podívej se, co tam je za datum. Je 2017? Jo. Mami, tak to je v srpnu, to taky hoď do hajzlu. No počkej, tak to tam dvě stačí tam, nebo ne? Taky no nemám. Tak to vytáhnu. Co máš na babičce rád? Nebo jaká je babička? Ponad? Babička je hodná, babička je hodná, navaří, čistotná, hodná, spokojené. Spokojené, no. No, jako má povahu, jako vyloženě osobnost. No tak občas se urazí tak trochu, ale to je tak normální, to všechno je dobrý. Všechno je dobrý. Starostlivá je babička, stará se o tebe, dává ti obědy, všechno nám tady rychtuje. Takže jsou spokojené. A suky na ní vadí. No, že se dívá pořád, že se dívá hodně na televizu. A to já ani neříkám potom. A co se tam dívá? No teď tam byl, teď to vaření, na vaření se dívá. Jak tam soutěží v tom vaření, víš? Tak to ona sleduje. Potom bylo nadávat, že ta neumí vařit a ten neumí vařit. Když konečně fotně. To se tady transpista. Transvestista, jak se tam říká. Co máš na dědově ráda? Nebo jaký děda je povahově pro tebe? Ne, to se mě nepte. Ale jo, já jsem se ho taky ptá. Řekni mi, jaký je povahově. Jakože, co máš na něm ráda? No, nemám nic. Nic? Ne. Ne? Co na ně můžu mít ráda? Já nevím, tak žiješ s ním několik let? No, tak co? Jak tak co? Všechno. Všechno máš na něm ráda. A co ti na něm vadí? Že lže. Jak lže? Co? Jak lže? No tak když něco udělá, tak to zapře, no. A v čem ti třeba lhal? Já nevím. Naposled třeba, v čem ti lhal naposled? Já nevím v čem. Já si nespomenu, Nikolko. A nekřivdíš mu třeba trochu? Křivdím. No, ale takže v tom případě nelže? Nelže, ne. A ty jsi řekla, že lže? Tak já jsem to řekla jenom tak. Proč to řekla jen tak? On nelže, je dobré, všechno výborný. No, a už je to, tak už mě pustila. Ne, Nikolko, já jsem si na to těšila celý den. Prosím, já ti to když tak najdu a pustím ti to znovu. Ne. Babi, ještě vydrž, nekaž mi to, vrať se. Máte nějakou společnou písničku? Co? Jestli máte nějakou společnou písničku.
Mama Leone. Mama Leone. To jsme prožili krásné chvíle, Mama Leone. Znáš tu písničku? No. Mama Leone, krásný. My jsme kamarádi s tím Lolinem a Dana hrála na harmoniku, na takovou tu velkou harmoniku, teda na harmoniku, na kytaru. A to vždycky jsme hráli u nich v Jedovnici na chatě a ona hrála do rána na kytaru a pořád dokola jiné a jiné písničky, ano, to byla nádhera. Mama Leone, nebo jak se to jmenuje, ta písnička, krásná melodie. A mají jména dvě slova. Třeba, Šulda, Pulda, Babušík, nebo Franta, Karel, má každé dvě jména, takový divný, no. To státu, je. Ona je Brazílie, ježišmarja, jak to je. Mama Leone. Mama Leone.